Tak jdeme za ním. No a kde ho najdu, ale? A? 23. února policejní stanice vstup. Tohle místo je nabito v energii, jako obvykle. Prosím. Ha, nebyl to... Jeden steak lunch, prosím. A to jste vy. Detektiv Gamšu. Teď není čas na povídačky, kámo. Já jsem zaneprázdněný muž. To, co skutku potřebuji, je steak z Lunchlandu. O, chcete říct, jeden takovýhle? Popravdě, ten není na prodej. Zase na rozbrečí, Gamšu. Mám pocit, že jsem právě slyšel, jak se mu zlomilo srdce. Teď není čas na smutek, možná. Chytili jsme našeho vraha. Teď jenom potřebujeme důkazy. Vraha, chcete říct? Slyšel jsi o tom pobodání v místnosti na důkazy tady u nás, kámo? Ten samý den, kdy byl detektiv zabit na parkovišti u žalobců, byl další detektiv zabit na policii. A ten pachatel, máte podezřelého? No, existuje podezřelý, popravdě čeho jsme ho právě zadrželi. Je to ten největší skandál, který nás tuto stanici postihl. Všichni jsou jakož úplně z toho mimo. Ale detektive Gamšu, kdo to byl? Poslouchej, kámo. Všechno, co vím, je, že mi musíš sehnat steak. Okamžitě. To, že tady budeme stát a povídat si, nenaplní můj krásný žaludek. Můj pupík. Počkat, neodcházejte. Pokud chceš vidět víc, namíř si to do detention center, kámo. Výslech už by měl být u konce. Takže předpokládám, že tam bude, že bude tam a bude pěkně brečet. Pozdějc. Jak už s Bohem, jako naschlé, no. Utíkal směrem k místnosti na důkazy. No, tohle vyšetřování už mělo jakože docela rozběh. Tak jdeme na to, jdeme za... Změní se něco, když si to zkusím to? Aha, tam je evidence door, nemůžeme tam jít, takže nic, tak jdeme, jdeme do detention center. Já mám něco mezi zubama a strašně mě to znervózňuje. Ale úplně mě to dohání k šílenství. Tady. 23. února detention center, místnost pro návštěvy. I tak se cítím trošku lépe, trošku. Chci říct, chytli člověka, který bodl nebo pobodal detektiva Goodmana, ne? Ano, asi ho chytili. Jo, raději prostě jako ještě jako tou cestou se úplně nevydává, že by se to mohlo, že by to mohlo být ještě zmatenější. Vín. Co to bylo? Pane! To je to, co říkám, já pachatel? Já jsem ten, proti komu bylo něco spácháno, pane. To je, říkám. Omega. Ahoj, zdravím, pane. Počkat, já vím, kdo jste, to je ten borec, co přišel za Edgeworthem. Meekins? Promiňte, ale... Je, pane Edgeworth, kdekoliv k dispozici. Jsem tady, pane, na žádost šéfa policie, pane, mám pro vás zprávu, pane. Důstojník Meekins,
Takže vy jste tady strážce v tom detention center? Ne, pane, nejsem, pane. Já jsem malý ztracený strážník. Jako malá ztracená ovečka, pane. O, už to chápu, jste tady, abyste donesl nějakou zprávu. Emo, on byl zadržen, chápeš to? Ne, pane, já, jak bych to řekl? Počkat, to není, nebo jo? Vy, důstojníku Mikinci, vy jste ne, že? Jo, pachatel officer Mikins se hlásí, pane. Cože? Dobře, dlouho jsem to neudělal. Tak, tohle je neočekávaný zvrat událostí. To teda jo. Den zločinu. Pane, jsem strážníkem General Affairs, pane. Pane! Já tě slyším. Já vás slyším, důstojníku Mikinci. Zajímavý, že mu ten megafon nechali. Měl jsem ten den něco na práci, pane, a tak jsem šel do místnosti na důkazy, pane. Ta strážnice před místností na ty důkazy byla prázdná, pane. Takže normálně je tam před tou místností strážce? Ne. Přesně tak, pane. Protože důkazy jsou jako jsou zhromažďovány v místnosti na důkazy, pane. No shit. No a teď ten strážník není nikdo jiný než důstojník Marshall. Marshall? Phoenix si to se jako fakt nevydedukoval, jakože jak jsou tam ty kaktusy a ty ponča a takhle, že to nebude. Pak, pane, se stalo, že jsem mrknul na ten monitor jakože v té strážnici. A to je ta chvíle, kdy jsem ho viděl, pane. Podezřelou osobu v té místnosti na důkazu. Podezřelou osobu, pane. Podezřelou osobu. Já hádám, že jsem si škrtil. Co sakra ten člověk dělá? A co se stalo potom? Potom, pane, já všechno zbělelo, já jsem viděl červenou, obdlil jsem. A když jsem přišel k sobě, byl jsem tady. Celé předběžného zadržení. Jak dlouho jste byl mimo dny? A mohla bych se zeptat, co se stalo s vaší rukou? Pane, nikdo mě nemohl odvázat, pane. Takže jsem se obvázal sám, pane. Takže jsem dělal, co jsem mohl, abych se obvázal sám, pane. Ta bandáž na jeho ruce, přesně jako u slečny Skyové. Akorát na druhé ruce. Máme tu další spojitost mezi tímto případem a tím v kanceláři žalobců. V kancelářích. Nejprve řekněte, jak jste si poranil tu ruku. Oběť. Nechci být nezdvořil, ale vy jste ten podezřelý, že? Vy jste pachatel, že? Vy jste zabil detektiva Bruce Goodmana v místnosti na důkazy, že? Pane, prosím, nedívejte se na mě s těma smutnýma psíma očima, pane. Pokud mě chcete označit za pachatele nebo oběť, pane, potom mě označte za oběť. Já bych rád, ale vy jste ale v celé předběžného zadržení a jste živý a zdravý a tak. O, ano, no, to je pravda, pane. Hádám, že to je pravda. Víte, že znáte oběť detektiva Goodmana? No, pane, kdybych ho měl označit za podivína nebo totálního podivína, teda jakože za neznámou nebo totální neznámou, pak bych řekl, že rozhodně byl úplně na straně totální neznámé. Takže vy jste ho neznal? Phoenix si to všel s normálně a mám chuť říkat blesku. Pane, pracuji.
Jo, jakože pracuji na malé kanceláři, nebo takovýho, prostě, že jsem daleko od těch velkých hlav, no. Neznám žádné detektivy. Takže pokud byla totální neznáma, jako pokud jste ho absolutně neznal, proč jste ho bodl? Pane, já jsem nechtěl nikoho zabít, pane, nikoho. A stejně tak si nepamatuju, že bych někoho zabil, pane. Nebo že bych ho zabíjel, pane. Aspoň někdo tady je zmatenější víc než já. A co ta ruka? A vaše ruka, to se stalo, když byl detektiv Goodman bodnut? No, víte, pane, já, nemyslíte si, že byste to měl, že byste se měl zkrátka přiznat? Ale pane, pane, ale... já nemůžu nic dělat. Nic nemůžete dělat? Pane, abych řekl pravdu, pane, co se stalo? Když detektiv na mě ukázal tím nožem, já jsem měl, jako já jsem se vyděsil, pane. A další věc, kterou si pamatuju, je, že jsem byl ve zvědomí. Další věc, kterou si pamatujete, je, že jste byl, pak, když jsem otevřel své oči, byl jsem v té místnosti na důkazy sám, pane, úplně sám. Sám, protože detektiv Goodman zmizel. Co? Pak když jsem se podíval dolů, z mé ruky tekla krev, pane. To ten šok. O, oh, to, ježišmar, dokážete si představit, jak jsem se cítil? Viděl jsem krev. To tělo oběti zmizelo? To je teda příběh. Díky. Počkat, co když mu ukážu ten nůž? Jestli třeba to jako byl tento nůž. Já chci prezent. Důstojník McKinsey, tohle je pro vás. Jík! Já se děsím nůžu, pane. To je v pořádku, jen jsem vás... Jen jsem chtěl, abyste se na to podíval. To je, pane, poslední noc, panu. Pane, tohle je poslední. Byl jsem jablko, pane, ve svém snu, pane, a byl jsem krájen. Ne, já nevím, co je píl, jestli krájen nebo loupán, něco z toho. Na druhé, jako, když o tom tak přemýšlím, nemusíte se dívat na ten nůž. Tu reakci na nůž přehání, ale hádám, že už si jako prošel spoustou věcí. Dobře, takže... Já jsem měl na mysli, jakože třeba byl to ten nůž, který na vás Počkej, ale proč by Goodman ukazoval nožem na něho? Je to celý zamotaný. Tak jak už tam bude... Ups. Ano, salujete, taky vám salutuji, pane. Co jsem říkal, taky, pane. Tady, entrance. Já chci do té... Výborně. Pořád tu nikdo není, aha. Tak jdeme za Mikincem teda ještě, něco z něho musí vymlátit. Chci říct, dostat. Kde to máme, detention center, dobře, tak co bych mu mohl ukázat? Ten oběť, teda oběť nic. Ta poznámka. Důstojníku Mikinci, mohl byste se podat na toto? Obávám se, pane. Opravdu se omlouvám, ale nemám tušení, co to je. Možná, že byste se měl zeptat pana Edgeworta, pane? Takže mám i za Edgeem, jo? Že by mi to naznačovali, dobře. Co, ty mi něco řekneš nového? Ne. Je tady Edgy už? Ani ťuk. Dobře, takže hádám, že musím ještě z něho něco dostat z Mikince. Detention center. Není tam něco novýho? Ne. Uh,
Myslíte, že byste se mohl podívat na tohle? Hej! To je to, pane, to je to, to je to! No, to je ono, to je co? Má hlava byla prázdná až do této chvíle. Ale pane, teď už si vzpomínám, já si vzpomínám, pane. Chcete říct, že si vzpomínáte, co se stalo? Přesně! Ta karta! Ta karta je příčinou toho všeho! Tahle identifikační karta? Přesně, pane, to je přesně ono! Nic nemůže být přesnější, pane, nic! Raději bych se měl ponořit do tohoto trochu více. Dobře, Mikin si takto na nás vybal, ale prostě ne přes ten megafon. Můžete mi říct, na co jste si teda vzpomněl? No, pane... Můžete si říct, že jsem tak trochu malý ztracený strážník. Ztracená malá ovečka, pokud chcete. Nevěděl jsem. Jo, neznal jsem pana detektiva Goodmana, kdo byl v té místnosti na důkazy. A právě proto jste si myslel, že vypadal podezřele. Pane, vstoupil jsem do té místnosti, požádal jsem toho pána, aby mi ukázal svůj ID kart, identifikační kartu. No, to zní docela jako podle... Je to zkrátka zní podle pravidel. Zatím. Přesně tak, pane. To jsem se právě s vám snažil vysvětlit. Takže jste požádal detektiva Goodmana, aby vám ukázal svůj ID kartu. Co udělal? To je právě ono, najednou na mě ukázal nožem. No, vytáhl nůž. Co? Pane, ujišťuji vás, že jsem byl stejně frustrován, jako vy jste právě teď. Takže jsem jako vyskočil a... Leapt at him, možná na něho skočil? Detektiv Goodman na něj vytáhl, já mu říkám vytáhl, nůž. Čin druhým to, co nechceš, teda nečiň druhým to, co nechceš, aby činili oni tobě. To jsou z olova mého otce, pane. Co se stalo potom? No, moje oči, pane, všechno šlo, všechno zbělelo a když jsem se probudil, byl jsem tady. Přesně. Důvody k zadržení. Takže důstojníku Mikinci, proč vás zadrželi? Co tím myslíš, Emo? No podívejme se na to, co víme. No, zrekapitulujeme si to, co víme. Oficer, důstojník Meekins neznal detektiva Goodmana. A ta oběť, kterou střetl na místě činu, neukázala svoji identifikační kartu. Jinak řečeno, nevíme, zda ta oběť byla skutečně oběť. A pokud to tělo zkrátka zmizelo z té místnosti na důkazy, nevíme, jestli vůbec někdo umřel. Přesně tak, pane, to je to, co jsem chtěl říct. To je... To, co jsem řekl mezi řádky. Ale i tak jste skončil tady? Řekli mi, že to musel být on, pane. Toho dne, v tu chvíli, detektiv Goodman byl rozhodně v té místnosti na důkazy. To je to, co mi řekli. Ale vy si ty jako události nepamatujete úplně jasně. Ne, ale to videonahrávka je docela jasná. Videonahrávka? Z té kamery tam. Zločin, můj zločin. Zločin, který přísahám, že jsem neudělal. Je to tam, jsem to já, na té nahrávce. A to jste čekal až teď, abyste nám to řekl. To jste čekal až doteď, abyste nám to řekl. Obávám se, opravdu se omlouvám, pane, ale... Vrátím svůj odznak, nezasloužím si ho. Ne, děkuji, mám svůj vlastní. No, asi bychom měli jít na místo činu. Takže videonáhrávka, tak to určitě použiju u soudu. Dobře, co se stalo? Hej, pane Wrighte, podívejte se, kdo tam stojí u toho hlavního detektiva, u stolu hlavního detektiva. To je šéf Gent.
Jste si jistý, že to je všechno? Víte, co by to znamenalo, kdyby něco chybělo? Pane, jsem si jistý, že je to absolutně perfektní. Zkontrolovali jsme šuplíky, to jsou lokry, to jsou takový ty skřínky na zamykání. Ježišmarja, podívali se všude, jak místo nás, tak ble. Automat na kávu, zkontrolovali úplně všechno. Aha, no. Pokud by se náhodou jenom něco jako objevilo, zavoláte mi okamžitě, dobrá? Yes, ano pane. Znovu to místo prohledáme, pane. Ten hlavní detektiv vypadá trošku flaster, no. Hahaha, vraj to můj chlapče, jak se směl. Zaplaval jsi? Ohoho, šéfe Kente, hlásím se do služby, pane. Proč najednou mluvím hlubokým hlasem, nemám tušení, Pepičku. A proč mu salutujete, pane Raite? No dobře, když už jsem tady, jak si promluvíme. Bude Edgeworth v pořádku? O, Worfy, no víte, má jako, je jakože ve vyšetřování, jde po něm inspekce zkrátka. To zní jako inkvizice. No, ano, víte, s tím klukem jsme až do minulého roku neměli absolutně žádné potíže. Chcete říct, ten případ nebo incident na Gold Lake? Nevypadá úplně dobře, když jeden z našich nejlepších lidí sedí v židli pro obžalované. No a teďka, prosím tě, zhledej vinným někoho jiného v tom případě, ano, Raito? Ne, jo, jakože a ty zhledáš vinným někoho jiného v tom případě, Von Karma. Byl legenda, neporažený ve své 40 let trvající kariéře. Ale u toho soudu si to udělal tak, aby byl chycen za podvrhování důkazů. Počkat, ale já jsem neudělal nic špatného, on skutečně podvrhoval důkazy. A je tak či tak, kanceláře žalobců měli jakože byli trošku v potížích, by se dalo říci. No, v podstatě se snažili udělat cokoliv, aby si obnovili svoji reputaci. No a teď záleží... Teď záleží na tom, jak se rozhodne ta komise, inspekce. Pro Worfyho by to mohlo být špatné. Cože? Chudák Edgy. Jo, je to docela jako divné, to vám povím. Chci říct, když se to stalo v tu stejnou chvíli. Vražda v kanceláři žalobců. Vědecky řečeno, je to nemožné. Ano, ale právě to říkají důkazy. Goodman byl bodnut na dvou místech v tu stejnou chvíli, to říkají. A jaký důkaz to říká? No, Raito. Přece ti nemůžeme odhalit všechny svá tajemství jenom tak. A právě tohle konkrétní, no je to docela jako citlivé, nemohu o tom mluvit. Stejně jsem moc nepředpokládal. Víte, jedna věc, kterou nenávidím ze všech nejvíc, je skrývání věcí, tajemství, nemůžu to vystát. Ale víte, je mojí práci, jako je prostě, je mojí práci držet jako to v tajnosti, jako keeping the held deception. No prostě jako, že držet je podívno. A to je ten, se kterým jste mluvil předtím, nebo spíš jako, že jste na něho nedotíral, ale prostě jako, že jste... Prostě když k vám přijde šéf a teď vás začne drbát, jako, víte, no drbát, no. A to není moc spisovný. Ho? Vy jste to viděli? Ups. Zajímalo mě, co to bylo, co po hlavním detektivovi chtěl. Zkusme se ho tak jako diskrétně zeptat. Tak jo? Se ho diskrétně zeptáme před agentem, který tu stojí. Já omlouvám se, že jste to viděli. Co přesně šéf policie po vás chtěl?
No, vidíte tam to? To je Goodmanův stůl. Chtěl, abych jej prohledal, zda tam není nějaké vodítko. Vyhodili jakože všechny odpadky v jeho koši. Takže nic, co patřilo detektivu Goodmanovi, tu ještě jako... Takže už tu není nic, co patřilo detektivovi Goodmanovi. Samozřejmě, že ne. No, až na tohle. Cože, vy jste si něco nechal? Jistě, proč ne? Není to důležité. Ani to nedokončil. Ani to nedopsal. Je to zpráva o ztraceném předmětu, ale je jenom napůl dokončená. Ztracený předmět? Detektiv Goodman snad něco ztratil? Je na tom datum 21. února. Začí to zapamatuju jenom pro jistotu. Raději bych se měl porozhlédnout po tom místě činu. Dobrá, takže teďka už teda můžeme konečně jít na místo činu. Konečně jít na místo činu. Gamšu zdrhl na oběd. Jo, zatím je místnost, pojďme tam vejít, no, takže se to neotevřel. No dobře, ale... Takže to mi nepomohlo. Možná mi řekne ještě něco ten Gent. Jop. Popravdě zajímalo by mě, jestli bych vás mohl požádat o službu. No, nikdy jsem si nemyslel, že přijde den moje tuška. Nikdy jsem si nemyslel, že přijde den, kdy mě bude Raito žádat o pomoc. Přemýšlel jsem, jestli bychom nemohli vyšetřovat v té místnosti na důkazy. Ne. No, Raido. Popravdě, omlouvám se, já jsem vůbec nechtěl vyšetřovat. Raito, prosím tě, vypadám jako... sobec. Hele, kdyby se mě někdo zeptal, pane, můžu si půjčit $50, dal bych mu $50 bez problému. Takže prosím, vyšetřujte si tu místnost, jak vaše srdce žádá. Jako vyblbněte se tam. Jo, jenom jako pro pořádek, nikdy nevíte, dokud se nezeptáte. A pro vás tady můžete si půjčit tohle. Hej! To je identifikační karta detektiva, ne? To je speciální karta pro hosty, tak ji nestraťte. Ano, pane, to je čest. Tak teď utíkejte a dělejte, co umíte. Později, lidičky. Uvidíme se později, lidičky. Hehe. Mého pohledu vypadá docela super, ne? Jen si to pomyslete, skutečné ide. Vypadáš šťastně. Ano, pane, protože, pane, my se teď budeme vyšetřovat místnosti na důkazy, pane. Myslím si, že tohle místo má na ní špatný vliv. Schválně, jenom tak pro zajímavost, jo. Čili já ji nemám? Já myslel, že ji tady mám. Najednou jsem ji chtěl prohledat. Tak se podíváme aspoň tady. 21.2. Bruce Goodman 5 a něco. Dobře, tak jdeme teda konečně tam. Konečně.